Nazdar, hlavně teda psychopatky. Asi poznáváte velice známého džigolíka Pampelišáka. Ano, jsem to já. Dávám si bazenos, dávám si san. Abych měl krásnou barvičku pro vás, pro nice kočandos. A napadlo mě, když vidím pampelišky a na základě i mé oficiální přezdívky džigolík pampelišák, mě napadlo si s vámi kočandy, ale kočanďákama, chlapákama, zacvičit. Mucínek vidí včelku, kterou začal honit. Ti, samozřejmě. Honití je lidské a honití je krásné. Nicméně Tajda se nám tady uvelebil na našem židli. Židle je také krásná. Což nám malinko stíží plány, ale my si ho posuneme. A dnešní trenalos opět je zaštítěn Nutrition Shopem. A kdo si tam objedná, nezapomeň dát kód psychopat. Dostaneš slevu a plagatos pampelišáka. Jinak tam je aktuální action proteinos 2 kila. Reflex a k tomu BCAčka. Nicméně, já jsem si dal Blada, Cčko, Fat Killer. Dnešní trenalos bude více aerobní, to znamená, že ho můžete cvičit i klíďo a píďo ve vašich pitečkách, ve vašich komůrkách, ve vašich bordílkách, ne, no to také. Takže, dáme si, dnes jsem vybral muzičku, doufám, že nám to nehodí žádné právíčka, nebo mě praskne v palici CFka, jako včera, zablokovalo to celosvětově. Ozik. Máme tady songáček. Musíme si dát Bluetooth, aby se nám to spojinkovalo. Lo. A pojedeme sbírání pampelišek. Budeme to střídat s panáčkem. Slezení pro pampelišky. A pokud to bude chlapák, tak může i angličák. Tady nám tady dělá takzvanou rikulos. Takže se připravíme a budeme sbírat pampelišky. Rovné zádička bych poprosil. Půjdeme na to. Pravá, levá. Sedvedu. A jdeme. Pravá. Levá. Pravá. Levá. Pravá. Levá. Pravá. Levá. Pravá. Levá. Pravá. Levá, ty moje lásko. Pravá, zpátky. Levá, už na místě. Pravá, levá, pravá, levá, pravá, levá, pravá, levá, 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 pravá, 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 levá, pravou. Pravá, pravá, pravá. Prava, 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 6, 7, 8, 9, 10, levá, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, pravá, levá, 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 Maláky, pojď, hop, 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 jedem, pojď, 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 come on, zaber, jedem, a dýchat, jedeme plazení, pampelišákové, jedem, hop, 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 jedem, šup, zaber, pojď, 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 zaber. Neznáš bolest? Ty moje pampeliško, já tě miluju. A pojď, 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 zaber. Pojď ještě, pojď. Ještě chvíli. Jdeme zbírat pampelišky, pravá, levá, šup, hop. Pravá, sorry. Pravá, levá, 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 deset pravá, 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 tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, levá, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, panáky, pop, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Lezeme, pojď. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Zbíráme, pravá, levá, pravá, tři, pět, deset, pravá, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, levá, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, panáky, dvacet, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, vazené, dvacet, dva, dva, tři, čtyři, pět, šest, osm, devět, deset, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Zbíráme, pravá, levá, pravá, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, trošku se to hrbím, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, pravá, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, levá, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, panáku, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, raz, dva, tři,
tři, čtyři, dvě. Čau. Já mi se to stihnu, tyvo. Tak nic. Jedeme Dallas, ten song má mít myslím 12 minut, takže šup. Ještě chvilku, pojď, pravá, levá. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, devět, deset. Pravá. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Let's go.
Tak, bohužel ještě pokračuje. Jdeme, pojď. Safra. Vydržíme. Pojď. Ještě zhruba minutku. Pojď. Tak, dáme jich 100 lidé. Máme to, jo? 100. Teď. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Dvacet. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Třicet. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Pojď. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Poslední pane. Pojď. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Rychlíme. Devět. Pojď. Rychlíme. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Třicet. Pojď. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Rychle. Osm. Devět. A dvacet. Pojď. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. A poslední deset. Pojď. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Jo! Fos! Tak, tento song byl nějaký delší. Každopádně se můžete napíti. A dáme si ještě bříško. Samozřejmě pokud můžete, tak v této činnosti můžete pokračovat. Ti. A nicméně. Přesunu se na břicho. Asi k bazénu. Uvidíme, jestli my wife bude cvičit s námi. Jinak pak samozřejmě skočím do bazénu, protože to je masakrojní a už se na to těším. Dáme nějaký pomalejší song. Zamilovaný. Pro vás. Pro kočandy a kočičáky. Mňauky, mňauky. Tak, dáme sem samozřejmě mjuzičku. Ježišmarja, tady ta mjuzička má asi hodinu. Takže jsem stáhl nějaké best. Ale teď uvidíme. Sklidníme se, lidé. Procítěně si dáme naše bády, naše bříška. Vezmeme si podložku. A opět zatížíme full naše bříška. Já vás všechny miluju. Jo. Půjdeme na to. Tak, a dáme si něco jiného trošičku dneska. Dáme si kříž. Momentos. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Zůstaneme ještě kříž tímto způsobem. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, na příšku. A půjdeme létající čestmír pampelišák. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm,
9. Once again. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Jdeme na bříško. Zkracovačky, pravá, levá. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. A pojď ještě. 20. Once again. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Na bříšku 20 létajících papelišáků. Pojď. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Once again. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Tak a dáme si ještě zkracovačky a zdvihy, ale po 20, lidé. Ať máme nice bříška. 20 zkracovaček nahoru výdech. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Posledních 10. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Spodní 20 na horní dech. Raz. 2. Pěkně dýchej. 3. 4. Pokud jste u bazénu, tak se také opalujete jako já. 6. Pokud jste v bytě, tak se neopalujete. 7. 8. 9. 10. Raz. 2. Poslední. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. A poslední létající pampelišák. Pak si dáme ještě přídavek. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Posledních. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Tak, ještě si máme 20 takzvaných pampelišáků. Půjdeme na to. Raz. 2. 3. 4. 5. Vydrž. 6. 7. 8. 9. Poslední 10. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Pojď. 8.
9. Tak, lidé, máme to hotové. Já vám děkuji za dnešní trnalost. A dnes vám možná ukážu, ať mám svoji gumičku, nafukovačku, řekl bych dopůl napuštěnou, závěrečné, takzvané pampelišákost, madračkost. Takže se připravte a půjdeme na to. Ah!